Ahoj, já jsem Honza. Ahoj, já jsem Tomáš a my teďka jdeme na hrad a uvidíme. Jo, no, takže tam tady je Tomáš. Čau. A to je Honza. Ahoj. A my zatím tam dojdeme. Já už že jo? My jdeme. Jo. Teda. A to auto tak za chvíli tam asi dojdeme. No za chvíli to jdeme nahoru jako. Jo, Takže ne za chvíli. Už zítra budeme mít mikrofon, že? A kameru. A kameru. Takže to bude pěknější obraz. Jo. Jo, takže my teďka jdeme nahoru. Jo. A Koláče a korbačíky. jo, takže Ale my spočneme si a uvidíte lidíte a tak, že? Jo. Hele, protože jsou víc. Jo, takže Tam byli- dám si kameru, zatím natočit. Jo. A teďka jsme tam, kde je to parkoviště, teďka jsme. Jo, my jsme na Houkvaldech. No a teďka už jdeme. Teďka už šmatláme. Šmatláme. No. Jo, A- takže Tady za chvíli tam asi myslím, že ne, budeme. natoč. Hej, tam je kostel. Tady vidíte. Tam je nahoře kostel. Tam je kostel, A to je teďka na to vidíte. A to je restaurace. Do toho je fakt hodně. Jo, vidíte tady kostel. No, Habaděj ho tady. Habaděj. Tady vidíte nějakou tu bránu. Tam. No, tam je úplně vzadu, tam půjdeme. Tam vidíte. Tam to bude tam to. Takže Jo, díky, já si vezmu kameru. A tam je nějaký obchod. A tu je auto. Také. hotel Houkvaldy. Tam No, je hotel. No, tam hotel Houkvaldy. Tam je hotel. Jo, Je to tam napsané, hotel Houkvaldy. bystrovka tam. Jo, a tu máte bystrovka. Jste chtěli? A jdeme. Tady je, myslím, že hospodářská. A tady, podívejte. Tam byl takový, tam někdo spal. A teď jdeme Tam je taková brána, to a uvidíte. tam jdeme. Tam uvidíte. Ale musíme dávat i střihy, ne? Nemusíme. My tam My nebudeme dávat střihy, bude to vidět Pojď sem, Lukáši, pojď sem. Bude to všechno vidět, že? Aha. Jo, takže tady vidíte. Jo, tady vidíte nějaké jídla. Tady vidíte nějaké jídla, nějaké kuře. Je to fakt drahé, jo. No. Nějaká řízek, nějaký británský salet za 99 korun. Ne, za 99 korun. Za 100 korun. Takže Tak jdeme. my jdeme teda. Jdeme až k tam té bráně, ale Ještě vy to nevidíte. jo. Tak my to asi střihneme až. Jdeme tam, Tady. My jdeme do obchodu. jo. A my to střihneme, až budeme na té bráně, jo. Takže uděláme střih, takže ahoj, uvidíme se u brány. Počkej. Jo. Takže my se zase my to asi nebudeme stříhat. Ale střihli jsme jenom, jak jsme tu došli do obchodu, jo? To jsme Jo, jenom takže- střihli. My to někdy budeme stříhnout, Ale když třeba to. když to bude nějak trvat dlouho k něčemu. Ale to ne, určitě ne. To je venek, nic ne, jo. Aspoň Nic něco, nevidíte. ale vidíte aspoň něco, jo. Jo, tady vidíte, pojďte podívat. No, tady vidíte. Tady je frýtky, kde jsou dětský domov s frýtku místku. Takhle to vypadá nějaké předtím. Dětský domov. Jo, takže jak to podívat ven. No a tady toho je mnohem víc. Tam někdo čeká. A tady je tady památník nebo. Takže zajdeme se podívat k památníku. Tady vidíte. Sikora Josef, jo. Tady máte různé nápisy. Ale sice teď možná neuvidíte. A my se vrátíme zpátky do obchodu. Jo, jako je fakt
vedro Začne. a vedro. A tady je chládek. No, takže dneska uvidíte lidi, jak tam bylo předtím, že? Jak tam budou bojovat. No, takže oni dá kameru, že? Počkej, ne. Pojď. No, takže tam vidíte. Tady je nějaká čarodějnice tam. A to je panenka, což vás nemusí zajímat. Takováhle. Pak to je obchod. Tady ukážeme. Tady vidíte. No, tady vidíte. My už jdeme. Takže Jdeme, pojď. jo, my jdeme. My jdeme z toho obchoda. Takže Není nic zajímavého. obchod je jenom nejvýznamnější věcí. Že jo? Hračka není. Že? Jo. Pro děti, ale to Stoj na místě. Počkej, za mnou chodíš. chodí. A my už jdeme teďka. Ještě chvilku. Už jdeme. Takže A my už jdeme, takže už jdeme. Takže střílem to a budeme pokračovat až u té brány, co? Ne, nebudeme to stříhat. My to budeme. My jdeme do hospody zase, nebo co to je? Na tom parkovišti dole. No, jo, jdeme do hospody. Takže Ostatně si tam my to asi stříhneme a tam budeme u té brány, co? ne. Aha. Teď na tohle video ne. Tak a my jdeme. Tak. Jo, takže je to jenom tak náhodné, že? Jo. Jsme na Buchnu. No tady uvidíte tady jenom obchody a různé takové domy a tak dále. Tady ten památník ještě. Jo, ještě tam ukážeme ještě ten památník. Ukázali jsme jednu stranu a teď ukážeme. Jan. No, Ludvík, Zelžík, Jan. František, Jan. Jan, Vojtěch, Tady svíčky. no a Otakar, Václav, Donis a prostě Takové věci. ani tam mají zmysku. To Jo, bychom... takže tady vidíte ko. Tam. No, tam to vidíte, že tam je nějaký obchod zas. To je všude stánky s jídlem a tak. Počkej, Takové tady. věci. Hele, večerka pod Já hrádem. se jenom napiju. Počkej, to je večerka pod hrádem, takže my jsme pod hrádem. Protože my jsme pod hrádem, takže to je večerka pod hrádem. Co je? Co? Já se nemůžu ani napít. Tady. Běž tam, jo. Tady jsme jsou v té hospodě. Takže musím zpět. Co? Tak dá. No, takže my asi nějak tak za chvíli tam dojdeme, že jo? Tady to máš? Jo, dojdeme. Jo, takže my tam fakt dojdeme za chvíli, že jo? A je to što No, takhle. takže A nestříhej to. ne, takže tady vidíte. Jo, tady. Tady teďka hopsa. Tam teďka hopsa. Jeho sám. Proč točíš mě? Jo, takže Netečky. tady s kočátkem. Tam je s bavoukem. Vidíte? Jo, my točíme takové nesmysly, zde jenom sedíme na místě, že?
Takže tady. Tady pěkně. Jo, tady. To už si ukazovala. Já vím, jenom ještě jednou tady. Vidíte? A? Můžeme? Takhle můžeme. Jo, takže. Tady. Jo. Já vím, co tady jako natočit. Aby to A my nejde. to asi stříhneme. Takže, takže ahoj, jsme zpět. Jo, a už jsme už jsme tady. Kilometr a půl jdeme, že na hra. Tak už jsme tam konečně došli. Jo, Červená byla, ne? jsme u brány. Jo. Ne, Teď my jsme za bránou. Jo, takže tady, tam je mini mapka. Mapka, To minimapka. nevyznám. Skoukni. A jestli jsem tam byla červená, ne? Fakt, tak jdem. Tu máš kruh. Už nevím, kde jsme. Říká, že tu má. Tak jdem. Jo, takže my jdeme. Když koukli jsme se na mapku a jdeme. Jo, jdeme. Jo, bude to dobře. Když tady někdo hraje, ty vole. A tam do toho kusíku, nebo co to tam má, máme dát peníze za to hraní. Ať mi nějaký vidí. Jo, tady vidíte. To je chalupa. Ale že to, co to tady je, to jsou jako zvěře. Jo, tohle byly staré dveře, byly malé. Takhle? A to jsou taky dveře? Ne, to je sklad. Ale ne tam. Jako to bylo Jo, jako takže my jdeme nahoře, jakoby pak to bude na hřadě. A my se čeká nás něco tam nahoře, že tam budou rytíři prát s mečema. Jo, s opravníčkama. No, to bych tak neřekl, ale Jo. ne. Ne. No, jenom to říkala, že jo. No to určitě. A když ho píchne, no a nezemře. Jo? Oni mají brnění. No mají brnění, ale když... A víš, co budou dělat? Oni si vemou koně a budou s těma tyčkama. Jo, s těma tyčkama. Jo, tak to jo. A jo, aha, jo, že jsem vůbec. Já už si to pamatuju, oni mají fakt ty No, doopravdické. takže tady nějaký kostel. Oni mají nebo co fakt to je. ty doopravdické meče. Oni si vezmou prostě koně, mají takovou tu tyčku. Jo, velkou. No. Tam je taková plot a budou A do sebe. Ani do to muselo bolet. že to bylo. Ale to je jenom je pro zábavu, jo? Jo, takže nevím, jestli... Jo, budeme s vámi mluvit, ale jako... Oni jsou úplně překávat. Jdeme. Takže si teďka zaběžíme, vidíš, že? Ne, zaběžíme. Mě bolí, už mě bolí tady. Tady mě bolí hodně. Jo, byli jsme Tady už mě, tady. Jo, byli jsme v zoo, ale nenatočili jsme to, že? Jo, protože jsme neměli telefon. Jo. Takže tady vidíte rovinku. Úplně. Co tam bude dělat. Tady je hospoda. Jo, kdyby třeba se to nějak vyplo, tak by mohla to jako by baterka vypadnout, že? Protože já nemám klid. Vidíte tam hodu velkou. Tady je úplně velká. Tam možná jdeme, že? No možná. Takže vidíte. Jo. Takže budeme to možná i stříhat, že, v tomto díle. Lišky bystroušky. Lišky bystroušky. Jo, ještě pojedeme do Jojo parku, že, pa? Jo. A tam je to taká sranda, to je tak super. Jo, to asi nebudeme točit, že? Ne, tam to nebudeme točit. Jo, takže
Jdem to, ale nebudeme točit. Protože Jako tam stejně si jenom hrajou, že? no A a tak, tak. to vás se nebude zajímat. Jo, takže. Jo, a děkujeme vám, že tam jsou 2 lajky už, že? Ale že u 22 odběratů už 22 slednutí je už druhého videa, za to vám děkujeme strašně moc. 23 dokonce. Aha, teda už 23. Jo, jinak ještě tak 20 slednutí a uděláme tu dobrou mapu, jak jsme slíbili, že? Uděláme. Ano. Zítra už budeme mít mikrofon a teď co chtěl říct? Že už pomalu začínáme už tu mapu stavět. Pomalu, ale už ne. Jenom tak pomaličku. Úplně, že? To je to nějak dlouho. No, to bude trvat hodně. Jo, a pak to uprostřed bude bomby a pak to odpálíme stovku. jo. Tak, Ale mohla bych se. no, takže on se teďka napije, že? Jo. Tak. Jo. Teď kudy máme? Půjdeme tam. No, takže zítra budeme mít už jakoby mikrofon a bude to víc nahlas, že? Jo. Zatím to nemám. No, takže my už mašírujeme nahoru. Jo. Takže půjdeme 1,5 kilometru, že? Že jo. Že jo. Tak si to přečti, jestli tam je. Jo, takže jdeme nahoru. Tam vidíte úplně, dívej, tam. Jo. Taky malý lasík, nebo co to je? Taky úplně mini. Jo. Takže mě zase jako vždy budou bolet nohy, než tam dojdem. Jo, ale tam to bude, nahoře už to bude lepší v tom hradu. Jo, bude to dobře. No, takže tady vidíte. Jdeme asi tudy. Jo, tady velká kláda. Jo, takže projdeme moc dlouho. Asi to pak střihneme. Ne, to nebudeme chtít, já to tam dojde. Jo, tady vidíte velkou díru nodu. Byly ti už nohy, Honzo? Na Ne? tebe. A už jsem spocený jak kráva. Skoro. Tak mě doufne, tak na tak se Jdeme. Jo, takže já vypadám, jak bych vylez z vody. Jo, a já vypadám, jak bych vylez z úplně horké vody. Si podívat na ukazatele. Jo, takže možná nás to nebude slyšet, že? No. Jako vždy. Jo. Ale doma třeba nějaký hlasitý telefon, tak si to dá úplně na hlas. To bude slyšet. Jo, no. Takže zítra už Tomášek bude mít ten mikrofon. A že už budu mluvit aspoň to. Jo, budeme mít jakoby kameru, že? Jo. Bude to pěkný obraz. Byly ti už nohy? Máš tebe? Co? víš, po horách. Jo, takže tady má trošku klobouk. Tebe budou nohy? Ne. Já jsem zvyklý do kopce. Já vždycky do kopce jedu jako pizza. Pomalej.
Ne, ta už tam byla tam, ta liška bystrouška. Co, já ukradena. Někdo ji ukradl. Jo? Pěkně umí. Tady. Kdyby byly češně, že? Jo. Češně? No. Je češně. Ale je fajně, není horko. Já by... Jako normálně je, že? Teplo i zima. Tak zvláštní. Podívej se. Na modelu. Ale to je naše armora. Jo, a přece to je ještě taky. Nechmu pití. Takže já natankuju. Já taky. Je to musím tady sám. Jo. Co? Ne, já se jen tak můžu. Jo, takže jsem tady sám. Jo. No. Takže to řeknem. Nevím. Tam byl les, ty vogo. No tady nevidíte hlas. No na to ani nejde vidět. My tam myslím, že půjdeme. Tady. Škoda, že to nejde přiblížit. No. To bylo lepší. No. Takže jako hlavně to natočíme celé, že? Jo. Hlavně s těma tyčkama a tak. Jo. Ne styč. Jo, ty myslíš, já jsem si že s normálníma tyčkama, s normálním klackem. No jasně. Jo, jako prostě s klackem tak. Pík. Pím, pím. Jo, on je Hej, fakt, normálně. ty jsi klaun. Neměli jsme to lepší jít tam dolů. Jo, to jo. Jo, takže tohle video bude mít tak přes 2 hodiny, že? Že jo? Že jo? Že jo? Jo. Jo, bude to fakt dlouho. Jo. Tady vidíte vás? Už to jde možná vidět. Si to jako by tak málo přiblíží. To vás. No. Takže vás vidíte. No, takže tady machluje. Machluje. Je fakt klaun. No, Já se omlouvám. Je fakt klaun. Klaun. Je jako... Klaun. Klaun. Ještě Klaun. fakt dlouho půjdeme. Ještě nekonečno dní, ty vogo. Jo, máme nějaké jídlo, takže se pak Nažerem. nasvačíme. Nažerem. Jo, takže... Nažerem. Nažerem. A tam ten kluk, koho jsem natočil, ten měl na klacku po žížalu. No. Nebo co to je housenka? Housenku. Pardon. A to byl fakt výška. Jo. Tak se podíváme zezadu, vyskočím z té výšky. Mě nebolí, Sklouznu se. mě nebolí nohy, ale jsem unavený. Jasná Z toho, že jasná náže. To bych si sedl, vlastně bych celý tacek zmrzliny. ne, celý les zmrzliny. Já bych snědl i vedny. Víš, jak by ti to dlouho trvalo, ty voga? Tak 2 měsíce. 4. Víc. 4. Rok. To je velké. To je asi odsud až tam. Jo, takhle, po tenhle kopeček až po caček. To je velké, ty voga. To by za jeden den snědl. Ne. No tak asi tam. Až tam.
to vím, jak to vypadá. Já nejdu. Ale nejsi to není cesta. Jo, takže tady je vás. To jsem ještě, se to asi neviděli. Ne, já chci dolů, já nechci nahoru. Dolů to bude takhle. Lahka. Normálně? To nejsou hody. To je něco neuvěřitelné. Normálně, já hraju do Mine. komentářů. Já hraju Mineplex a normálně tam měl normálně zloděj. Normálně. No jakoby zloděj, jakoby někdo nakysl obrázek zloděje tam v Minecraftu. A normálně on měl laserovou pistol, tak a já jsem řekl, jak já jsem tam dal. Hej, nevíš, co já asi řeknu? Jum. Víš, co já asi řeknu? Že ty asi ten mikrofon budeš nosit sebou, pane bože. Že ty mluvíš tak potichu? Že to nejde ani slyšet. Jo, no. Jsem unavený jak prase. Já tež. Já jsem spocený jak kráva. Jo, takže tady vidíte velké kořeny. Jsou Vidíte? velké jak chobotnice. Tady Ještě větší. si sednu. Na chvíli. Jdeme tady? Ještě větší jsou. Jo, takže Ale tady. tohle, tady je židle. To je židle. No vidíte úplně tady, jak sedí na dupě. Počkej, tam to já se jdu otočit. Jo. Vem mi kameru Víš, jak a natočíš mě. No. Běž tam. Nejedu tady. A jako já si chci sednout. Točím. Lol, už to točím, no točím. Jdeme čus busna. Máš kameru. Počkej, já spadnu, ty vole. Spadneš, hovno, spadneš. Dej. Hovno, spadneš. Takže, Jdeme do háje. takže už jdeme. Tady další kořen. Vidíte? Já se budu... Běž úplně na konec. Já to umím. Jo, my budeme u každého... Běž až na konec, já jsem byl až na konci. Čekej, já odpočívám. Takže tady. Já u každého kořenu si spočnu. Tam je další. Mami, Tam je čekej. Pejsku, čekej. K pozorovku. Takže už jdeme. On teď mašiduje. Tam je další kořen. Vidíte? Kořen. Ty jdeš zase na kořen? Jo. Tady vidíte velký patek. Velký pátek. Tady. Co? Velký pátek. Víš, co já vám řeknu? Že jsem úplně dobitý. Já teď, jak když se... Já jsem dobitý, by normálně. Je taky kopeček. Jo. Já taky vidím úplně. Tady další kořen, tam je další. Další. Jedu tady, na ten velký, na ten velký, vidíte tady. Na další kořen. Na další. Tak. Takže, hej, Ano, ano, jde tady na kole. vy, Ježiš, on není normální. těhotka koho? Nevíš co, vy mě natočí, já budu na kořenu. Hej, Já nemůžu, jak jsem dobitý. jo, to bude naše nejdlouhější video, že? Že jo? Jo, do hlavy jsem vzal. A ještě jednou. Víc. Já bych to fakt stihl. Ne, nechci. Tady. Nebo jo. Jo, stihnem to. P plus K 14. Jo, mám to stihnout? Takže čas.
Takže už jsme zase na hradu. A tady už jsou rytízy. Já se nemůžu dočkat. Jo, takže už jsme u hradu. A to jsou týry. Tam jsou. Jo, vidíte, tady. Hej, A to je do Opravdické. oni tam drží vlajku. Jo, vidíte, tady. Vidíte, budou na YouTube. To si mají. To mají dneska šťastný den. Mají dneska šťastný den. My točíme. Točíme. Takže ten výhled, jo, fakt velký výhled. To je krása, ty vogo. Co je tam jdou vidět? Komišku, pojďte si tady sednout. Jo, vidíte. Tam nechoď. Dívej se, on bude provokovat. Já se dívám. Tady si sedneš a otočíš se. No, tam si můžeš sednout. Proč mi to děláš? Točíme. Tak My- budeš... My točíme. Aha. Tady vidíte hra. Jo, ty vogo, tady je. Koky, ale tam jsou rytízy. Tady jsou rytízy. Tam je. Tam je několik. Tam výhled velký. Tam je to strašná krása. To vidět hory. Jo, to bude fakt rytízy. Dokonce tam je popravčí. Hej, bude to na YouTube. Se má. Oni mají dneska šťastný den. Na YouTube, ty vogo. Jdete si sednout? Jo. Ještě Pojď si se znát. A vy budete na YouTube. Jo. Všichni. Vogo. Všichni. počneme. Všichni budou na YouTube. Jo, tam dva psy na nás Ty taky budou na YouTube. koukají. Ty taky budou na YouTube, ty vogo. A ty rytízy jsou dobří. Že? Co to? Už má tak velkou hlavu. On má 2 hlavy, nevím se. On má jednu Ale hlavu ne, dole. on si to vemu, jako Jo, on si to to nechce mít nasune. na sobě. On má kuš a on do něj píchá. Ty vogo. Vidíte ty krásné pejsky, podívejte. Ne, já se dívám na rytízy. Ne, dívám se. To mi dokonce popravčí. Kde ho vidíš? No tam je vzadu úplně, ale to nejde vidět. Tam je popravčí. Hej, někdo má i luk kupený. Ne, kuši. Ale tam vidíš luk. Mami, koupíš nám štít. Mami, koupíš mi štít? Co tam bude? Tomáši, štít i ten meč máme doma. Ne, Opravdu. štít. Ne. Štít máme plastový doma, tak vypadá kovově, tak přestaň. Jo, ten. No, máme všecko. Jako Tome, ty máš odešat všecko. Tak luk. Tak ty, Honzi. Tak luk. A i známku myslím, že nechal. Máme tak luk. Máme tak luk. Musím koupit vizitku. No, to nejsou vizitky. Prak si koupíme. Luk. Ty máš tež prak, že? Prak nemáme. Prak, ty máš to. Sepra. Já mám luk, To je takové to večko. A tam Máme, je já mám meč. luk. Potom to, co máš, tež tak natáhneš a No. střílíš. Mami, ale já chci ten. Já chci luk. Mami. My máme zase ty kolečka, co? Ale já chci ten. No tak se tam podíváme. Jo. A budu střílet. Pau, piu, piu. Pium, pium. Pium, pium. Hej, ale co to? A co? On mu normálně mečem do hlavy, ty vole, do té helmy. Se na něho naštval. Jo, takže A on má šátek normálně, ty vole. Hej, tam jde jaký asasín šátek. Ušička, jo, my to asi stříhneme, co? nebo to už bychom mohli ukončit. Tohle. Ne, Jo. Už to ukončíme, takže tohle bylo... ne, já to ne. Nic jako neviděli jsme, že to je jenom docházka na hrad, to fakt bylo dobré. Jo, ale viděli 3 miliony rytířů. Jenom ale neviděli žádnou bitku. Jo, no. To neviděli bitku.
Vítku, rytíř versus rytíř. A dokonce player versus player. Jak může vidět, když on nemá normálně, on má tu helmu přes oči, může vidět. Oni si myslí, že to jsou doopravdy pravdy, oni si myslí, že to jsou doopravdický, ale to ani nejsou. Jo, takže... Ale ti jsou super. Hej, ten normálně ten chodí, rytíř, on si podívá, povídá s tím válcem. Že to střepu, ten začal řešit, že a tak já postupuji každou tu hranici, tak jenom tak jako a ten se naučit a pak se mu vidět Takže tady jeden malý dva, že? Že to jsou doopravdičky rytíři, že? No, nejsou. Já vím, ale on třeba, že si myslí. Jo, to máš pravdu, ale oni to nejsou, oni jsou jenom převlečení. Jupi, no. Pro ně je to super. Jo, takže on jde pryč. Jo, on se bude bát, ty Vuko, že tu jenom jsou lidi. Tady sedíme, jdeme s mamkou kostu. OK, jo. Ale budete jenom tady sedět. OK. A co jdou koupit? Stupenky. Jo. A to je kde? Tam. A jestli to bude dole, tak si budete hezky pěšo. Tak si budete hezky pěšo a my si to zůstaneme. Budete si pěšo a my si zůstaneme. Jo, po. To by se asi tak pos. By se tralala. Tralala. Hej, nastříhnám to. Tak já. Takže zatím ahoj. Ahoj. Takže už jsme zase zpátky. A jdeme do hrady s rytířkama. Jo, takže kdyby nás někdo chtěl okrást, tak máme rytíře. Takhle je pium. Jo, takže nás neokradnou, že? No ani, by se ani jako zkusili. Jo. Takže tady vidíte. Lidští rytíři. My jsme součástí. A říkali, že jsou unavení, ale jdeme na to. Ale Že jo? A pium. Že jo? Že jo? Ano. Pium. Piam piam. Pium. Dělaj pium. Pium pium. Dělaj pium. Pium pium. Hele, tam jsou vojáčci. Tam jsou ti rytíři. A to bude dobře, to mě bude bavit. A možná, a vás určitě taky, bude tam hodně zhlednutí, že? Že jo? Jo, hele, koukej, to je ten. Hej, Tomi, chceš mít hodně zhlednutí? Jo. Tak to musíš natočit celou. Hej, poslouchej tu hudbu. Super. Jo, takže asi nic neslyšíte, že? Ale to je je to fakt super potichu. My to taky nic skoro neslyšíme. Ale máme, už jsme byli na Hochwaldech, ne? Já jsem tu ještě nebyl. Máme?
už jsme byli na Hukvaldehne, co? Takže už točíme 40 minut. On má mikrofon. Ale proč tak zve ty hobo? On zve, ale to nemusí tak zvát. Musí. Nemusí. To měli Všichni prostě. se baví a on... Protože lidi si zvali, když šli do boje. Víš? Jej, chválíš, že? Jo. Takhle. Jej. Tak potichoučku. Jej. Takže už tam jdeme. Jsme někde Andrina. No. Tady. Jo. Už možná slyšíte tu hudbu? Tady jak něco. Nevěděli, proč tady mají dřív. No, tak běžte tam, vy jste děti, tak běžte tam před toho chlapečka. Jo. A my s mamkou tady budeme. Vidíš, tam si sedněte. Jste malincí. Ale chytněte si. Vidíte? Tady. Ne. Koselec. Můžičko, tak posun se trošku nahoru, on si sedne, jo? Tak. A sedni si normálně do travičky. A já chci. Jo, takže už vidíte, Teď že to nejde moc slyšet, ale tam tam má kozla na tom červené. Nevím sice, co znamená, ale neznamená to nic dobré. tam Jak dělá? tady rytíři jdou na značky, jdou do značky. boje. Na svoje značky, co tam dělali psi. Možná. Bude novou čišnici. No, Jenom na trávu, to nevadí. no, to je jedno. Takže tady je to dobře, A že? tam je stavba, ty to je něco. A už to začíná chodit. Ale ti lučišníci by měli být jinde, podle mě. Oni nejdou jakoby do prostřed, jak jsou ti, co mají meče, ale oni jsou na hradbách, podle mě. No jo, Ale tam tady oni nemají přilby. Oni mají jenom takové mečíky malé, jako takové No, mačiky malé. píky. Jinak nemají helmy. Nemají. Ale mají takové čapky. Ne, mě to tak nevadí. Takhle budeme ti volat nohy, když to Nebudou, to je jedno. Už nečupím. Já sedím normálně Já taky. a natáčím. Já tak otáčím. Teď budeme chvíli potichu, protože chceme vidět boj. A písnička, ale i ta písnička vydávají něco. A zatím nic. No, to jako bude jenom tak stát? Aha. Ten vše? Ano. Možná. Ale ten lučičník jak... Mně se líbí ten lučičník. Ten už má tam šíp. Ale oni ve šípy jsou podle mě lepší. Já vím. A oni tam nemají katapulty, nebo jo? Nemají. Možná vrat. Možná vrat. Ty si... Ale oni se nezabijou. Já vím, To je jenom tak. já vím, ale jako když... No tak to asi jo. To bys když zvěře až tam k tomu chlapečkovi, jak si tam A? Vidíme, no super. A vůbec ne, ani divák. A diváky už vůbec ne. No, takže musíme stát. A? Dobré. Už se vidíme. Tak ale my nevidíme. slunce výše a sedni si tam. Tak jako jak máme vidět, no. Ano, už vidíš. Trošku, to Už vidí.
A, ty si nasadil takhle. Tak si nasadil. Sedni si normálně. Když chtěl bych přijít nalevo, tam, jak je ten stan, no a vidíš ten kouč, tam poslali ohnivé šípy. Nebo něco tam poslali. Už jdou. Už běží. Už běží. Aha, jo, kouč. No a podle mě... Mají takhle Au. Nemohla být. Co to je? Nevím, tam něco se kouzí. Au. To je hrůza. On to dělá jako dělo. Tamhle. Něco střílí. Na těch hradbách. Aha, to jsou jenom petardy. To jsou petardy. To jsou petardy. Když ti stříleli klasickými kulovými kulema, tak ti se střelili jak To jsou petardy, že? Podle mě jo. Takže ano. A už běží. Možná. Nevím, proč tam nestřílejí rukostřelce. No, taky nevím. Já myslím, že na 50 až 60% zase. Ne, oni tam jdou na ně. Není jich tam moc, ale víc než 20 to určitě. Takže na 0 je zase. tak daleko nedostřelili. No, to dá fakt ne. Vidíte, jak tam střílí? Jo. Tak. Aj. Ale kalamba. Já už se toho nebojím. Ale je to strašné krával to je. Iweko, ja znowu szufladka. Už jdou do nich. Ale tam vzadu. Vidíš? A proč to jsou oni tady? Ale ten hraje jako, že zemřel. Tamhle. On to hraje. Už jde. Tam utíká. Ale ten tam jeden dělá, že zemřel. Ne, nezemřel. Pomáhají mu. Jdou do nich. A jak ještě těma mečema do toho štítu. A tak to prohrají, Honzo, že jo? Nevím, když jich tam hodně, to neměli prohrát. To bude asi hodně zhlednutý, že? Jo, to bude milion. Možná. Tak možná prohrají, když tam jsou tam všichni. To musí bolet, ale jako kdyby to byla klasická koule, tak by to bolelo jak něco. Když si to tak vemeš. A i šibu. Jo, ale to nejsou šipy, co oni mají, to mají jenom umělé něco takové. Klacky nebo takové. Na klacky, ale mají to jaké šipy. To jsou petardy. Já vím. Jo, jsou to petardy. Já vím. Jsi byl ve válce. Lučišníci jsou podle mě za těma rýtířema a oni to kryjou ze zadu a oni to kryjou ze předu zase. A těžko den jdou vždycky. Já si stoupnu. No tam se necpí, tam jsou děti. Aha. Tak. Ani to neuvidí. Nevidíš nic přes to. Vidíš?
Já nic ale nevidím. Tam jsi viděla víc určitě, že? A ty Jsi tam zpátky. a mají dokonce šupy tam se. Ale já neříkám, že jsi tam. Ale ta hudba je dobrá. Já vím. Kde leží? Jo, on tam leží, dívej. No a on dělá jako, že je mrtvý, ale není. A jednoho trafu, podívej. Zase spadl. Jak je přikrytý. Ale už všichni si jdou podívat, jak stojí. Ale je to hustý, že? No, už do nich jdou. Sedni si na zem, Teresko. Pozor, má tam ten kluk nohu. Má tam ten kluk nohu. Sedni si tam, blíž dopředu. Ale zám šňůru ne. Pojď sem tady. No, fakt. Dívej se. No, teď vidíme všechno. Co? Teď vidíme úplně všechno. Mašku vidíš? Já ne. Tak posuňte se ještě více nahoru, trošičku. Honzičku, tam máš místo ještě, běž nahoru. Teď vidíme fakt. No, tam ještě kousíček se posuň. Tady to je hustý, pojď vedle mě. Dívej. A je trošku vidět. Už se nemůžu posunout. Sedl bych si. Sedím. Sedím. Ne? Ale jako, asi to oni nevidí. To je daleko. Ale aspoň něco. A bojujou tam ty vole. Nejde to vidět. Kdyby měli místo tam, tak to by bylo ještě boží. Ale s těma koňma to bude dobře, že? Dívej, stává tam. Stává. On mu pomáhá, aby on ho pomáhá. Pium, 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 pium. Ty šípy. Takhle, šípy. Pium, pium. On si bere šípy. No, aby měl co střílet. A zase spadnul. Šel spát. A ne tak spad, jako spad. Už jdou. Vyhráli! Jo! Vyhráli! A teď nás jdou zavraždit. Jdou nás zavraždit. A ještě šípy tam pijou. Ne, neskončili, nebo jo? Ne, neskončili. Jo, takže my asi nic nemluvíme, že? Ne, ale Protože mě to moc zajímá. mě taky, jste asi. Oni To vyhráli. je dobrý výlet, že? Že je to dobrý výlet. Jo, ale ty petardy dávají zvuk, jako by se něčeho. Jakoby z toho dělá. Jo, sdělám, no. Ještě horší je sdělám. Je taká železná koule. Já Vážně kolik tun. A to vybuchne ale. Co? Ne, on tam dává celý prach. Tam nějaký, jo, nějaký celý prach tam dává. Tam vidím. Do jakého vidí nějakého dědečka tam. Jo, dává tam celý prach. Kde? Tam vzadu to nás. Dává tam celý prach. Já si vemu helmu,
oštěbat do boje. S nima. Já si vezmu ten hrudník, štít, meč a jde. Piju. Píš. Ale podle mě lučišník, ten vždycky je zranitelný lučišník. Já vím. On nemá nic, jenom klidičko na sobě. On má jenom takovou... Už jdou do nich, dívej. To bude dobře tady. To musím natáčet. Už to pustí. Ty vogo. Spartakus. Do boje. This is Sparta. Ale ti, co mají vlajku, oni jsou úplně... On má jenom nožík. A jako Ne, oni vlajku, oni mají nahoře takový oštěp, jak vy. A oni tím píchají. Pích. A mají meč. No, takový. Hej, tam jeden účišník za helmu. Ale to normálně helmu. Aha. Má brnění. Ale normálně nemá brnění, on má jenom kožené, jakoby to, ten zbytek, co to... Hej, nějakou čapku tam měl, jsem viděl. Oni chytají šipy. Aha, chytají. Vidíš, tam mají několik, ty voga, oni chytají. Tak to bylo, jak udělal tak. Takhle. A mám se trefil. Už jdou. Jak vyhrají tady ti? Komu věříš? Komu fandíš? Já fandím těm našim, tady těm. A já. Jsou lepší. No, oni jsou... Ale Já jim fandím. Yeah. Do boje! Let's go. Let's go. Už jdou do nich. A ty šípy, ti lučišníci, oni to nejvíc dávají. Oni mají, lučišníci mají výhodu, že oni jsou vzadu, že oni jsou pod krytem. Jo, a ještě můžou střílet. Jo, Že? to mají velkou výhodu. Oni střílí jak vy něco. Jo, takže Mají nějakou zbraň? oni mají malý nožík. A já nemluvím o tamtým, já jsem si myslel, že má nějakou... Už jdou do nich. Tamti. A lučišníci stahujou. Ti tam bojujou. Ti bojujou jak šalení a tady s tímhle. Aha, dívej, oni mají nějaké pázátko a v tom, dívej, něco, nějakou tyčku. To jsou petardy smrdí. Ježíš, tam jich je dole. Tam jak leží, ty vogo, to jich je úplně mega. S tou koženou čapkou tomu fandím taky. A já. Protože ten je ten, co jsou lučišníci, tak hej, tam ten má kuší. Já vím. No, Já jsem myslel, že oni nemají kuší. mají. Jo, ale jako jsem ještě neviděla. Já jo. Dívej, tam, to je bitka. Ježišmarja, tam je bitka. Tam je bitka mezi lučišníky. Jo, takže to vidíte. Úplně dobře. Tam to je něco. To je něco. Jo, takže už budeme natáčet hodinu. Že tam je asi tak 100 mrtvých. Dívej, hodinu. Kde? Hodina za chvíli. Hezky. Jo, to bude naš nejdlouhejší video. Takže jdou do boje, let's go. Sparta, koukne do nich, ty vogo, ještě. Ej, co tam ten červený vzadu? Co tam ten červený vzadu, jako? Ten ti tam vláká? Tam je to schodí. A jako se nic nedělo. Ten jako klid.
A oni se dívají na ně. On zraněný, teď mi podává k těm červeným rukům. Ale tam jsou vzadu, ti červení jsou zlí a my máme ten modrý. Ten, co má dobré pér. On se zvedá červený. Ne, to není dobré. Červení se nesmí. Ideální počasí pro boj, že? A je dobré bude s těma koněma. No. To musí bolet jak to musí bolet jak něco. Co? Co musí bolet? Ty koule, kdyby to bylo prakticky jako ty koule ze vzduchovky, tak to je něco. Ale víš co? Mně úplně pak se zvedne jakoby srdce, jak to úplně ta bomba, že? Někteří mají zatpané uši, ale mi to nevadí. Co? Někteří mají zatpané uši, ale je to jedno. A mně jako je to jedno, jak střílí dál, tam je jich mrtvý. On se zvedá, dívej, zvedá se tady. Hej, ale tu je jeden, nezvedá, jo, zvedá. Snaží se a červení na něho prostě kašlou na tento. Tak by byla léčivá nějaká voda. On vstal dokonce, dívej, vstal, on chodí, vidíš? A je tak napůl chodí, napůl. Chodí tak jakoby napůl, on chodí napůl, jak by měl zlomenou nějak nohu nebo tak. Už jdou tady zase. A někteří jsou naši. Oni mají taky červený oblek naši, ale podle mě modrý oblek mají nejvíc. Jsou dva. Podle mě, kde jsou dva? Tady jsou 3 jenom naši. Naši jsou 3. Co? Tak málo. Ale ten modrý, to je profesionální lučišník a kde jsou ostatní lučišníci, tak to je ten, co je vede lučišník. To je ten profesionální. A ten, co má kuš, ten je silnější. Kde jsou oni? Nevím, tam. A podle mě jsme vyhráli. Oni vstávají. Vstávají naši. Tam vstávají v tom rohu. Já vím. Dá se to přiblížit. Dá jim magický Tam, nápoj že a už vidíte. jsou jako... Dívej, a už jsou- dívej. Aha. Takže tam vidíte. Tam lítíky. Tak jsme tam... Kolik? Už točíme hodinu? Jo, už točíme hodinu. Jo, takže je to... Ještě ta hudba. No, prohráli jsme. Neprohráli. Ne, naši ještě žijou. Vyhráli jsme. Vyhráli jsme! Jo! Ale nepřežili. Všichni nepřežili. Přežili jenom několik.
Obránci se za barikádu vali do hradu. Určitému množství diváků bude umožněno obsadit chodník s výhledem na tento most. Při příchodu do těchto míst případně následujete pokynu od návrhu. Ostatní si samozřejmě nemusí zoufat. Útočníci budou vytlačeni, bránit si armádou na zdejší nádvoří, kde se odehrají poslední body. Jdem tam? Jdeme. Dobře, vyhráli jsme. Kde jsou? Tam jsou. My se snažíme jít, ale jak? To je naše nejdlouhé. Podívej se. Máme jak posled. Máme jak posled. Poslední dějství, že zase začíná o 3:30, tady toto, co teď bylo, až tak to chápu. Tak to bude tamhle. To bude tam. A ty koně, jak tam budou bojovat? Máme a ty koně s těma tyčkama. To asi bude dál. To bude asi punk, že někdy. To bude dál. Ale to mě jako baví. Už natočíme hodinu, dívej. Já vím. Jo! Ale já mám... Nevadí, tak si to ty. Počkej, tato. Super. Děkuju, paní, ještě nějakého najdeme vidíte? Pojď ještě fotit, měře. Tu tam ještě takový pojďme Můžu ještě kluky, já vím, že už to máte. Víš, co nám řekl Ježkovi oči? Normálně, tam vzadu je normálně on má krvavý obličej. Kde? Tam vzadu. Tam vzadu opravdu. On je normálně krvavý obličej. Ale on to měl jenom jako barvuje. On měl kečup. Nechci, kolik to má? Kečup. Měl kečup, on má kečup, že? Ne. On nemá kečup, on má barvu. Kečup. Nebo kečup, míchaný kečup, barvu, něco. On by ten kečup zlízal. No. Mají hostinu, tam sedí taková ta, jak se jim říkalo, vlas, tak se tyčíme. Dívej. Jdeme dokonce pryč. Prošel jsem skrz a sejmul jsem jí 6. Pak mě sejmuli ze zadu. Jo, oni mají nekonečno životu, to je super. Nekonečno životu. Oni sejmou 6. Co? Tam ten, co mluvil teďka. Dobře. A pak go sejmou ze zadu. Tam se pak máme postavit. Jo, takže mi to asi stříhneme, co? Ne, nebo jo, můžu. Takže zatím ahoj. Ahoj, jsme zpátky. Aha. A tady je výška, zase to vám řeknu. Jo, to je. Se radši do mě chodíme podívat, protože nechodí, radši chodí. Takže tady je to. Pojď tady to mi. Tady. Vidíte hody? Ale kdyby to bylo úplně kdyby je Tak půjdeme dál? No, jdeme. A ty nespadne telefon. Jinak budeš mít z něho jenom, jinak z toho budeš mít víc.
No, takže tady vidíte. Budu mít z toho placku. Tak na hlas. Jsi něco říkal, že budeš umět. Já si nic neužiju. Ne, neužiješ, tady určitě ne. Já si nic neužiju. Budeš mi to říkat. No to víš, že Jo, to by bylo. Jo, ale dovolí mi aspoň něco. Jde. To jsme ho viděli. Jak jsme jeli, myslím. No, jenom jak jsme jeli. počkejte chvíličku, jdem na řadě. Jo, to je za... Ne, já... Tady, pojď. Podívej. Tam je ten začátek. Tam je ten začátek, jak tam bojovali. Podívej, jak si tam hrál kluci. Tak jsme vysoko, že jo? Ano. Tak kdybychom spadli. To by z nás bylo... No, jak se tam hrajou, ne? Ale oni tam mají psa normálně, on tam mají Dělo tam je. Kde? Dívej tam. Tak jdeme dál. Ty kluku. Kluci, jdeme. Jo, tam. Jo, takže tam bylo dělo. To je fakt výška. Tak my už jdeme zpátky, jestli chcete, tak jdeme už. Jo, ale kudy? Jdeme tady. Ne, co jdeme? No, já vím. Jo, takže asi tak někdy budou ty koně, jak jsme říkali, že? Že jo? Že jo. Já ti shodím. Ne. A já si tě chytím a ty pojedeš sem. Ale spadnu na tvoji hlavu, takže... Rozdrtíme si duši. Nevím, jestli to je Robeň. Jo, fakt je to naše nejdlouhejší video, že? Tam všeho moc škodí, ale když tak jako normálně. Možná, že tam bude nejvíc hladníky, že jo? Jo. A lajků hlavně. A lajku a komentářů. Komentáře nebyly žádné. Ale komentářů. Tyhle schody nesnáším dolů. A jdeme. Už se mi točí hlava. Furt je to dokola. Je nějaký takový starý, jako černý. Jsme tady. Ne, skačeš jako opičák. Jo, skaču jak opičák, určitě. Já tě chytnu tady a dostaneš. Dej mi tu dobu. Máš jen zíhlák? Ne. Já si chci udělat tábor. Však si uděláme někde taborák, ale ještě bude nějaká ta... Jo, až A tak. co ten kůň? Neví, pravdě. A jo. Co se bude dít? Jo, takže asi dáme střih, co? Jo. Takže čus.